Vítám vás v Zadní Třebáni, kde se nachází nejen obchod a obecní úřad, škola nebo školka, ale hlavně tato úžasná nemovitost. Pojďme se na to podívat. Let us proceed with the first song. Ať už je váš plán jakýkoliv, ráda vám pomůžu s jeho realizací. Zavolejte mi a domluvme si prohlídku. Zuzka Železná, Remax OA.